Gramy dalej, czwarta część. Skończyliśmy na tym, że spaliśmy tutaj w swoim łóżku. Była też taka rozmowa nocna, gra powinna się zapisać, ponieważ my spaliśmy u siebie. A, i możemy już się ubrać. To ubranie sobie kupimy lepsze niedługo, jak tylko będzie jakiś stragan. Co tam było z tą misją? Że co mam zrobić? To są jakieś niezbadane miejsca. Idź na blanki schodami w bramie. Jakieś poselstwo przyszło podobno z tej wsi, która była spalana. O, sen i zapis. Właśnie o to chodzi. Nie mogę teraz opóźnić, nie ma czasu do stracenia. Tak patrzę, czy coś mogę podkraść po prostu. Nie znaj to tak. Mohli jsme se někam ukrýt, než se to přežene. Jo, možná, ale stačí mu nějakého skalického sedláka trochu zmáčknout a ten mu raz dva řekne, kde se můžeme schovávat. Zaczyna mi się, bo wyszedłem z gry i już teraz wszedłem. Może przestanie. Dziwisz? Hej, ty tam dole! Řekni lidem v předhradí, aby se připravili na útok! Rychle, jasný? Dobrý den. Co potřebuješ? Nevíš, co se děje? Mně se ptej. Vím úplný hovno. Ještě před chvílí jsem spal po celodenní hlídce v bráně. Bůh tě opatří. No, zdivíš, on sobě nepokádám. A s tím? Co se to děje? Sám nevím. Nedává to smysl. Proč by Zikmund táhnul na Talmberg v noci, zvlášť když po tom nájezdu na skalici už nemá výhodu překvapení na své straně? Třeba to není on. A kdo? Zvědové tvrdí, že Zikmund rozbil tábor a teprve se připravoval k útoku. Nevypadalo to, že bych dneska chtěl hrát dobu. A pan Racek je zkušený válečník. Hrad by nějakou dobu dokázal bránit. Nedává to smysl. Co ještě viděli ti špehové? Moc toho zas neviděli, protože než se stihli přiblížit, přišla ta děsná bouřka. A měl zpravdu. Armádu má Zikmund opravdu velkou. Navíc plnou všelijakých žoldáků, takže musí stát ohromný peníze. No každopádně to zjistíme, až sem dorazí, ne? No, to jo. Měj se. Stůjte! Kdo tam? Arciďábel a jeho družina. Kdo jiný, Božku? Pan Racek? To je úleva. Je tam s tebou tvůj pán? Ano, pane, je tady. Cože jsi vzhůru tak pozdě, diviši? Ve svém věku potřebuješ pořádně spát. No, ty ses taky nevydal na cesty zrovna v nejlepší čas, Racku. Měl jsi hodně na spěch. Bylo to trochu nakvap. Možná tě to překvapí, ale pro zdraví moje i mých společníků tahle slota doslova boží požehnání. Lepší rýma, než přijít o krk, jak říkával můj děd.
Tvůj děd byl zjevně moudrý muž. Slyšel jsem, co se stalo od toho posla. Od posla? Od toho chlapce, co jste poslali. On žije? Dostal se k vám? Je tu se mnou. I když moc nechybělo, a dostali ho. Díky bohu. Statečný mládenec. Ale řekni, příteli, jak se vám podařilo uprchnout? Díky bohu za tuhle bouřku. Když to začalo, Zikmundovi Tataři zalezli do děr a dobývání hradu si nechali na lepší počasí. Takže jsme jim mohli vyklouznout rovnou pod nosem, zaplať pábu. Neměli bychom šanci se jim ubránit. Chcete na noc zůstat na Tamberku? Ne, ne. Zikmund se nás nejspíš vydá hledat, až zítra najde prázdný hrad. Jen bychom vás vystavovali nebezpečí. Beze mě a mých mužů nemá důvod na tebe útočit. A co budete dělat? Půjdeme do Ratají. Je to už jen kousek a bude tam větší šance se ubránit. I dost místa pro tolik lidí. Kdyby Zikmund přišel ohniradši koleno diviši, nemá cenu zemřít v beznadějné bitvě. To máš pravdu. Je tam s tebou ještě ten chlapec? Jsem tady, pane. Máš kuráž, hoku, to se musí uznat. Je mi líto, co se stalo. Nechceš se k nám přidat? Rád bych, pane, ale nejdřív se musím vrátit do Skalice. Co bys tam dělal, ty blázne? Nemůžu tam rodiče nechat. Nenechám jejich těla hnít na ulici. Až se o ně postarám, tak za vámi přijedu. Ať tě ani nenapadne se tam vracet, ty osle. Omrzel ti život? Ale pane! Noč! Tvého otce je mi líto, ale tím, že se taky necháš zabít, mu nepomůžeš. Diviši, postarej se, aby ten kluk nevytáhl paty z Talberka, než se všechno uklidní. Neboj se, příteli. Stejně je zraněný a musí se zotavit. Zamknu ho tady, jako bych byl Havel z Valdeka. Vidím, že ti po všech nesnázích otrnulo, pane. Ale děkuji ti. Jakmile to okolnosti umožní, uvidíme se. S Bohem. S Bohem, příteli, a hodně štěstí. Pozdravuj pana Hanuše. Budu. A tobě a tvým lidem taky hodně štěstí. Doba je zlá. Jedeme! Slyšeli jste? Jdeme! Do Ratají už je to jenom kousek. Chlapi, dnešní noci dáme strojený hlídky. Střídání si domluvte mezi sebou. A jestli u někoho objevím chlast nebo ho načapám, jak hraje kostky, tak mu vlastnoručně zpřerážím kosti. Chci, abyste dávali velký pozor na všechno kolem. Protože Zikmund určitě pošle aspoň zvědy a dost pravděpodobně někoho za Skalickejma, jakmile zjistí, že zdrhli. Nic vám nesmí uniknout a všechno mi hned hlašte. Jasný? Nebo to pokladáme se s ním. Potřebuju s tebou mluvit. To už. Co jsi potřeboval? Potřebuju víc očí, takže jestli bys nedržel hlídku s mýma chlapama na hradbách. To je prosba nebo rozkaz? Spíš prosba, ale mohl bys si na ně říct ano. Jasně, že pomůžu. Musím nějak splatit to, že jste se o mě postarali. Výborně. A neboj, řeknu chlapům, aby tě vystřídali. Trzymaj straż na blankach. No to trzymam tutaj, tak? To są blanki. To co są blanki? Jeszcze ciemno jest. A, widzisz, wziąłem tam pochodnie. Powinienem jej użyć. O, właśnie. Tam, teraz coś widzę chociaż. Co ja mam tak chodzić do rana? Thank you.
Ten prywatny, ale nikt mnie tu nie widzi. No, nikt mnie nie zobaczył. Pobíháš tady jako zatoulaná ovce. To musí být tvoje první hlídka. Myslím, že dneska už se vůbec nic nestane. Tak se tady někde opři a prostě... Aha, čili to nemá nic związaného s kladěvom, okay. Jasně, díky. Takhle dáme čepité. Czyli to, no to jest rano, 8-7. Teraz jest, rozumiem, 24. Nie miał energii. Nie, teraz jest 3. No to tak do 8. To czemu tracę energię? Więcej energii, jak będę spał. Czyli tu. Strzelaj jest coś. Jeden! Pojib, dzielaj! Dobrze, że jest w końcu jasno. Zikmund Lucemburský má nesporný talent získávat lid na svoji stranu. Ale možná budeš překvapen. Nemyslím si, že na nás dnes ty pohanské se poštou. Buď zdrav, pane Stalmberku. To je on. To je ten parchant, co vedl útok na Skalici a zabil mi rodiče. Nebuď blbej, chceš skončit jako oni nebo co? Jsem Markvard von Aulitz a jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednat v zemi Ordnung jménem svého bratra, krále Václava IV. Zjednávání řádu vypalováním královských statků. Zdravím tě, pane Markvarte. Snaha zjednat v této zmatky zmítané zemi pořádek je od králova bratra velice ušlechtilá. Zdá se mi ovšem, že jste se svou armádou poněkud zabloudili. Jakožto purkrabí Pražského hradu jsem králi zcela zavázán. A tady na Talmberku panoval až do vašeho příjezdu božský klid. Čemu tedy vděčíme za vaši návštěvu? Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Bohužel, Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Pokud je mi známo, tak pan Racek byl královským hejtmanem ve Skalici. Jen těžko si dovedu představit, že by se proti našemu králi bouřil. Ale budiš. Nicméně tě ujišťuji, pane, že na Talmberku Racek není. Byl by to vskutku hlupák, kdyby z jednoho hradu, ve kterém se nemá šanci ubránit, uprchl do jiného, kde jí má ještě menší.
Nebo snad máš pocit, že mé skromné sídlo představuje pro vaši armádu nějakou překážku? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talamberku není a ty jsi mu plně loajální? Racek Kobyla tu není. A já rozhodně nemám v úmyslu plést se do cizích sporů, kterými nemám co získat. Dobře tedy? Jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty. Ti, kdož mají čisté svědomí a štít, mohou být v dobrém rozmaru i ve chvílích, jako je tato, kdy moc důvodů k radosti v skutku není. S Bohem, pane. Auf Wiedersehen. Węgiel, a po niemiecku mówi. To oznaczało odwrót. Můj nehynoucí obdiv, pane. Ale prosím tě, pochowaj kochanych w skalicy, pogadaj z Bożkiem, zdobądź konia. Najpierw się dokładnie rozejrzę tutaj po tym telberku, czy jak to się nazywa. A, chyba już nie potrzebuję pochodni. Mam za to łuk. Jeżeli chodzi o strawę, to mógłbym coś zjeść faktycznie. Zjem sobie cebulę. I co jeszcze mogę zjeść? No powiedzmy, że burak. Co to w ogóle jest po kolei? Zdrowie? Jakość, waga? Nie zależy mi na zdrowiu, tylko zależy mi na strawie. Czyli chyba tu jakość jest istotna. Dobra. Chcę pogadać ze strażnikiem. Není tu někdo, kdo obchoduje se zbožím? Vyhládlo, co? Zašel bych za kuchařkou. Má dobrý srdce, zvlášť když přijdeš k Grošem. Všechno ostatní tady ale zařizuje jistý Votava. Je to takovej mrzkej kšeftař, nikdo ho tu moc nemá rád. Páč je prativnej. Ale opravdu dokáže sehnat všechno. Viděl jsem ho u sýpky. Poznáš ho podle toho, že je hubenej, jako by snad půl roku nejet. S tím Zikmundem to dopadlo opravdu dobře, co? Jo, takhle se na něj musí. A pak toho všiváka vypráskat i s těma jeho barbarskýma žoldákama z Čech. Hodně štěstí. Pozor. Jdeme dalej. Máme jakýž pole. Ale nie możemy z niego zrywać nic.
Ne. Pán Bůh pozdrav. Co říkáš na to, že se Skalické jim povedlo utíct? Že se na ně usmálo ohromný štěstí. Už vidím, jak bude Zikmund prskat vsteky. Škoda, že se neusmálo na všechny. Ježíš, promiň. A ty znáš pana Racka Kobylu? Neřekl bych, že ho znám. Párkrát jsem ho viděl. Proč se ptáš? Tak to musí být ohromnej pán, když se takhle stará o každého svého poddaného. To snad dělá každej, ne? Bych mohl vyprávět věci. Pan Diviš? Proboha ne, tak jsem to nemyslel. Jenže jsem slyšel od vojáků dost děsivých zkazek, ze kterých mám husinu. Jo tak. Nevíš, u koho bych mohl nakoupit? No to tak bylo. No jestli potřebuješ jídlo, tak se poptej. Do kuchni, alebo chceš tam ještě, ani Zikmunda. Ráno to bylo dost napínavý s tím Zikmundem. Pan Diviš to zvládnul výborně. Ale to je třeba za to, že to je pevný hrad. A co jsou za čty? Myslíš kumány? Nikdo tady o nich moc neví. Kdyby jenom vypadli. Bůh tě opatruje. Jak ze vzchodu, tak točí Ukrajinci, já což mě. Tatáři. Pámu pozdrav. Není tu někdo, kdo... Jednoznačně Votava. To je místní kšeftař, takový vyžle... Přespichleva. Zalít, kdyby teda už... Co říkáš na to, že... Měli jsme ohromný štěstí. Vím, že všichni říkají. Zikmund mi přijde strašně nevyspytatelný. Unese krále. Měj se pěkně. Dobre, a co s tom postačem? Bo to mohla se bych chyba rozvíjet. Siła, zręczność i tak dalej. Ten zwiadowca się przyda, więc co zrobimy? Ucz się. Okej. Okay. Retoryka mamy trzeci poziom, ale... Nie za bardzo rozumiem, jak tutaj się to rozwija. Jaki jest na przykład koszt jakichś tam umiejętności. Jak to na przykład ulepszać? Dobra. To szukamy tych spichlerzy i tego handlarza. Ani tam gadają. A ani tucet chlapů na jednoho z nich nestačí. Jeden voják viděl, jak jednoho neozbrojeného zatlačili ke stodole a on z ní vytrh trám, který... Za mnou o tom pogadaj. Co potřebuješ? Chyba z ním gadaj, muž o tym. Viděla jsi strašlivý cizí vojáky? Ty divně oblečený s těma žilet... Ránko. Ránko, ránko. Není tu někdo, kdo obchoduje se zbožím? Zkus Votavu. Viděla jsem ho u sýpky, je to teda hodně nepříjemný a... Kde jsem spichlév? Taraní návštěva Zikmu. Ani mi nepovídej, to jeho vojsko je obrovský, ještě že je pan... Bůh tě opatruj. Bůh nás ochraní. Zpátky na pole. No na to ukazuj, zítra ráno bude... Arena. Půžněj. Wokół spichlerzy, ale to chyba są wszędzie spichlerzy. Tam mamy łóżko. Handlarz. Na północ, na samym dole jest piekarz. A ja jestem tutaj. No to na górę.
do handlarza, czyli tędy. A, chyba sobie nie mogę tak wyjść po prostu. Pozdraw pamu. Potrzebuję się dostać. A ja zas potrzebuję nowej zuby. Zapomnij na to. Nie, na razie sobie poczekamy sobie z tym. Mamy tu rzeczy do załatwienia, więc... Bóg cię opatruje. Tego handlarza w szczególności. Szmaja! Ten ma zużywą sam. Powinien być gdzieś tam. No i nie wiem. Tak jakby tu był. To jest chyba coś jakby karczma. Tak. To snad. To znielo jako. Ale to chyba nie mogę przebywać. Co to? Mięśniaczka. I też. A może to jest kupiec? Wotawa, tak, okej. Okay. Pochwalań buď Ježíš Kristus. Můžem obchodovat? Jasně, máš prachy. Bůh tě opatruj. Mapa skarbów. O, i wytrych na pewno się przyda. Tak, ze 3 wytrychy. Zbawiennego sznapsa jednego bym kupił, ale jest dość drogi, bo tu jest cena. 95,8, ale mapy skarbów to jak najbardziej. Tylko, że nie będzie mnie stać, no bo co ja mu sprzedam? Nic. Jadło mogę mu sprzedać. Bimber co najwyżej z takich droższych rzeczy. To nie, koszyk. Bimber oddaję. I teraz sprzedaj. Strzały słabej jakości to akurat mogę sprzedać. To jest jedna tylko strzała. Czerwone pióro to jest to kradzione. Bandaż mi się przyda? Chyba nie. Te inne to mi się nie przydają. Fabularne. Nic nie ma tutaj. Coś czego jest dużo. Tego akurat to nie, ale a zupa z soczewicy jest. Nie wiem czemu nie mogę, tam coś jest, chyba że kradziona, nie wiem. No marchwi na przykład mam dużo. Ale to i tak nie dam tyle ile potrzeba. To na razie się z tym wstrzymam. Zamknij po prostu. Tak, chcę zrezygnować. Co z tą areną tutaj? Chyba na razie nie ma możliwości walki na niej.
Co my tam mamy na mapach z tym A? Z panem Bożkiem porozmawiać. Co to máš s oblečením? Tebe okradli Lobkové? To by si měl nahlásit. No, bym właśnie chciał kupić jakieś lepsze ubranie. Ta kucharka chyba też coś sprzedaje. Co byś potrzebował? Ráno to bylo ochlup, co? Kdybys znal pana Diviše jako já, tak by ses za stolik nestrachoval. Opravdu? Ne, nadarmo, ještě před pár létama dělal v Praze králi Purkrabího. Kdybych potřeboval jídlo. Ale milej zlatej, přece na mě. A pokud... Něco bych od tebe... Jistě, chlapče. Jistě. No to tylko nie mogę sobie posprzedawać co nieco. Co to jest ten odwar z nagietków? Zdrowie wzrasta. A zupa z soczewicy i tak jest warta 0,1, więc bardziej się opłaca ją wypić. Tylko tą broń bym mógł sprzedać, ale ona tego akurat nie kupi. O, nikt nie patrzy. Ukradnę chleb. Co? Co, co? Boże! Co to ma znamenat? Co to? I tam, stój! Zdej se! Poruszył... Nie! No tak se ukaż! Varuju tě! Do prdele! Tamhle je zloděj! No viděli tě při zloděj. Co se teda stane? No měl jsi se rozmyslet, co děláš. Takhle je to na pěkně masnou pokutu. To je moc. Maria. Tolik grošů nemám. Nezaplatíš vězení. No to půjde do vězení, do basy. Co? Ubytování, přesně pro tebe. A gibaj. A koukej navalit všechno, co jsi nakrad. Okej, no to już wiem jak to wygląda mniej więcej. Doufám, že se ti v naší šatlavě líbilo. No ani ne. To je... A... To já może cofnę do miejsca, kde bylo zapisane. Tylko kiedy był ten zapis, o matko. Teraz to się cofnę kawał czasu. Pozor! Pozdrav pan Bóg. Pane Bořku, potřebuju do Skalice. Hochu, co bys tam dělal? Zikmund možná otáhl, ale místo něj se to tam teď... Pane Božku, zemřeli mi tam rodiče. Přece je tam nenechám, aby je sežrali psi. Co bys na mém místě dělal ty? Je mi líto, chlapče, ale já poslouchám rozkazy. Budeš muset počkat, až se všechno uklidní a tvůj pán změní názor.
Proč Zikmund vypálil To je válka, hochu. Páni se rozhodli, že vezmou věc. Co se stalo v Kutný? Kutnbergu? No, ale taky mi Bůh nadělil uši. A něco vím od pana Diviše. Bylo jich hodně? Moc, ale tohle byli kutnohorský žoldáci, kteří se za mnou zastavili. Aha. Jsou to vlastně všechno vysoký panský hry. V Praze se proti králi Václavovi ustavila panská jednota. A proč teda Zikmund táhl na Co myslíš ty? Protože leží v úrodném kraji, má plný sýpky a dokáže nasytit Zikmundovo vojsko? Ale kdeže? Král Karel, dej mu pánbu věčnou slávu, budoval Prahu jako pravý královský město. Za to Václav si oblíbil Kutnou horu. Je to totiž vedle Prahy nejdůležitější město. A Kutná hora teda byla na straně Vidíš, že to začínáš chápat. Když Co jsou vlastně za... Moc toho o nich teda nevím, jenom to, co říkal Komoří. Přitáhli od východu do Uher a usadili se tam. Jsou to divoký lidi a nemilosrdní bojovníci. Spousta pánů už v minulosti nechtěla, ale věř mi, že vopení... Měj se pěkně. A tam pochodně to... To už jej pozbędę. Konie miałem zdobyć. No. Jeszcze zrobimy szybkie pogaduszki, bo one się nie zapisały. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Není tu někdo, kdo obchoduje se zbožím. Ani. Hodně štěstí. Jeszcze z jakimś wieśniakiem. Pochválen buď. Není tu... Co říkáš na... Hodně štěstí. No to jediné, co tam u něho mohu... ...koupit u tego, kde je ten věňuk. Či jak on tam se nazývá, tu je. Votava, ani věňuk. Co je, kadám? Buď zdrav. Můžeme obchodovat. Jasně, máš. I sprzedáme mu po prostu... ...te bandaże, to nie wiem, czy są potrzebne, chyba nie. Czerwone pióro. Nic nie warte. Mniszek nic nie warte. I słabą strzałę. Wszystkie cztery słabe strzały. Coś jeszcze miałem. A pochodnie sobie zostawię. No dobra, i teraz koszyk. Potargujeme se. Pojďme si promluvit o ceně. Ale proč... Tylko v kterou stranu to bylo? Chyba v dół. Powinienem w dół schodzić, tak? Żeby więcej zyskać. Jak zjedzę w dół, to więcej dostanę. No to 6,4 na Stačí przykład. Tolik? Jsme skoro domluvení. Jen mi ještě trošku slep. Dobra. No, tak tohle je slušná cena. Wzrost reputacji. Bardzo fajnie. Jeszcze do kucharki. Zobaczymy jeszcze, czy ze strażnikiem mogę porozmawiać. Není tu nie... Nie wiem. Gdyż nie... Chyba za rozmowy nie... mamy zwiększoną retorykę. I chyba sobie coś zwiększałem tylko tu umiejętnościach.
Coś tu było. No, zwiadowca jeden chyba. No, jak mogę się nauczyć, a nie ma to żadnego kosztu, więc jak najbardziej, dlaczego nie? No i tu była chyba ta kuchnia. Gdzie zostaliśmy oskarżeni o przestępstwo. Okej, cofamy się, bo ten prywatny. Gubię się w tych wszystkich miejscach. Chyba tam była jednak kuchnia. Tam gdzie łóżko. Znaczy się tu. Nie, to jest tylko to moje łóżko, gdzie mogę zapisać grę sobie, więc zapiszę. No godzinę chcę spać, żeby sobie zapisać grę. Zapisane. No świetnie. To było skoro gra jest zapisana, to mogę zobaczyć, czy tutaj coś sobie mogę wziąć. Włamywanie łatwe. Hej ty! Co tu dzielasz? Koukej w odsadź wypadną... Nic tu nie dzielam. Wieśniaczka, strażnik... Gdzie była ta kuchnia? Wydaje mi się, że gdzieś tam. Zajrzyjmy na mapę. Arena, piekarz na samym południu. Pójdźmy na samo południe. To jest kuchnia, tak. Tu mamy tą kucharkę, z którą też można pogadać sobie. Ráno to bylo opravdu? Ne, nadar. Kdybych potřeboval... Ale milý... Něco bych od... Jistě, chlap. Mám buď opatrný. Pěkný den.
Hodně štěstí. Dobře. I máme v misi teraz. Się wydostać. To chyba w biocie mamy. Uciekaj, pochowaj ukochanych w skalnicy, zdobądź konia, wydostań się z zamku. Z tym strażnikiem można by pogadać. Tylko trzeba by go przekonać jakoś. Brejden. Není... Vyhlédlo. Všechno ost... Ale vop... Bůh s tebou. Ale bym koupil od něka jakýž normálny čuk. Můžem obchodovat? Jasně, máš pravdu. Hodně štěstí. Zbroja... Ne. U něho si nekoupí. Potřebuju se dostat ven. A já zas potřebuju... Pan Bože, kde už dávno neplatí. Mám důležitou zprávu pro pana Racka od zvěrů pana Diviše. Záleží na tom osud Skalický. Pan Bořek mi nakázal, abych okamžitě vyrazil, tak nezdržuj. To ti tak věřím. Radši dí, než se opravdu naštvu. No to nevím, to je to samo. Nie wiesz. Bo niby mam 4 punkty. On ma 7. Aha, to o, tu jesteśmy na równym. A nie wiadomo co z tym. Nie puste mě, sakra. Víte, kdo já jsem? Někdo, kdo dostane po hubě, když nezmizí. On má 14, ten. Moje matka s otcem. Je mi tě líto, kamaráde, ale nemůžu. Musíš přesvědčit pana Bořka, nebo to vymyslet tak, abych z toho já neměl průser. Co přesně bych měl vymyslet? Vím já. Nějaký převlek, abych tě, když přijde jeden z nás, jakože talmberský voják. Dobře. Okej, okay, čili třeba se přebrať. Hezké. Čili inaczej mówiąc okreść jakiegoś strażnika. No przecież nic nie zabiłem. Hej ty, ani hrou! Zdej się! No i co z tego? Dobra, na tym kończymy na razie gameplay. Dziękuję za oglądanie.